Na dnešní workshop Handy AI jsem přišla s očekáváním zjistit, kam se vlastně posunuly všechny možné možnosti v rámci využívání AI nástrojů a chtěla jsem odejít s něčím, co bych mohla použít ve svém jak profesním, tak i soukromém životě. Z dnešního workshopu si odnáším mnoho nových postřehů a informací a rozhodně na sobě zapracuju a budu využívat minimálně tipy v rámci dashboardů a využívání HTML vychytávek, které se mi budou hodit v práci a myslím si, že AI asistenti mi pomůžou s mnoha věcmi a budou efektivnější, takže děkuju.